důležitým podtématem v problematiky volného času a zábavy v 19. století jsou také různé v nové atrakce, k nímž patří v vynález a rozšíření tedy fotografování, které bylo významným fenoménem v životě společnosti i fenoménem výtvarným. Ukazuje to například obraz Vesnický fotograf Jaroslava Špilara, který poukazuje na fotografování jako médium určitého historicko-etnografického zájmu. Jedná se o v zachycení tedy v chodské rodiny, ale současně se samozřejmě návštěva toho fotografa stává pro zúčastněné určitou atrakcí svého druhu. Jinou formu využití fotografie představují tehdy oblíbené tableau vivant, živé obrazy, které spočívaly v inscenování tedy významných uměleckých kompozic prostřednictvím tedy reálných živých aktérů. Později se ten žánr živých obrazů přenášel i na různé příležitostné záležitosti. V společnosti předváděly živé obrazy reprezentující náplň jejich činnosti a podobně. K dalším atrakcím patřila různá vystoupení, akrobatická, cirkusová, zahrnující i vystoupení exotická, která měla samozřejmě své publikum, protože představovala vlastně určité excesivní momenty a zážitky, které vytrhovaly v subjekt, tedy zase z té každodennosti a z toho světa práce. Jak ukazují třeba práce Antonína Machka s vystoupením indických artistů nebo práce Karla Balcera ukazující Bachovu krasojezdeckou společnost a zachycující právě i publikum, které vlastně to vystoupení sledovalo. S novými vizuálními médii, jako byla fotografie, souvisí také obliba různých optických hříček, ale i takových věcí, jako jsou různé vizuální rébusy, deskové hry a časopisy. I tomuto tématu se vlastně část výstavy věnuje. Průmysl využívající společenskou zábavu zahrnoval samozřejmě také erotiku, která byla ale v tom veřejném prostoru regulovaná a sublimovaná například prostřednictvím tedy klasických kompozic, jak ukazuje obraz Petra Meixnera Bakchantka, nebo různých výjevů s mytologickými bytostmi, jako ukazují tedy obrazy Beneše Knipfera s mořskými nymfami, najádami, samozřejmě odhalenmi, které skotačí ve vlnách.